Potáčí, kráčíme neznámo kam.
šíleně smutná princezna? A myslíš, že bych mohla být smutná? No, to si právě nejsem jistý. Ale kdybych to vydržela a za žádnou cenu se nerozesmála, možná by to tatínka obnáčila. No tak to mě ještě neznáš. To víš, že to vydržím. Budeš koukat. Sleduje za C. Co? Princezno, princezno smí. Milé děti, pojďte mi pomoci princeznu rozesmát. Opakujte po mně. Kacha. Kacha. Heche. Heche. Chichy. Chichy. A teď všichni všechno. I vy, i princezno. Kacha. Kacha. Heche. Heche. Chichy. Chichy. Musím se přiznat, já i tak.
Jesus.